Takže dobrý den, vás vítám u nového videa, jsem tady jen tu hry Counter Strike Global Offensive, co-op mapa, nějak Escape se to jmenuje, nejsem si jistý, odkaz na tady tu mapu budete mít v popisku videa a náš úkol je zachránit nějaký rukojmí, který drží bad guys. Jsem tady jen s Zenexem a s Michalem. Zdar. Moje. Oba dva jsou Slováci, takže tady máme Slovák tým. Tak teď dáme, máme tady jednoduchá, střední a těžká. Dáme těžkou, obtížnost. Tak tady vezmeme si skutry, který jsou celkem za to. Když dáme kvěčko, tak můžeme to. Si vzít zbraň, hele. Co děláš, puču? Kamu, zastřelte ho. OK. Tak jo, já půjdu nahoru, aby to viděli jenom diváci. My máme totiž jít nahoru na tu věž a tam jaksi zmažu nějaký to, takový to červené tlačítko, či co to je, a to nám otevře tu bránu. Cože? Zasekal jsem se do skaly. Fuj. Panglič. Okay. Jsem to otevřel prý. Chlapci, padám. Chytněte mě někdo. Ne, nedělejte to, já jsem se zabil. Už jdu. Tak, další to máme minový pole. Nedá se nějak obrátit? Nedá. Tak kud si jdeme pěšky, pojďte. Ty jsi sekl? Jo. Jako fakt? Zrdete, chod za spánu, zrdete na skuter a dovedí ho sem. OK. Aha. Už jedu. Už jedu. Chrabrý princ na jeho oři. Ty vole, já se snažím jít blíž, ale ono to jaksi odklouzává. No, zkus to. Musíš blíž je. Se ti řekne, že jo, počkej. To jo, ty kontra to nejde zase nastoupit, chlapče, to je úplně... Jo, už. Barve, tady ta mapa je dělaná pro dva lidi, protože tam jsou dva hostage. Tak zkus teďko... Piči. Musíš vyskočit, ale. Já vím. Zkus teďka. Daleka. Daleko. Kam látě doma je zajedu asi. Zkus napsat GOAT, aby si jako vyletěl, napsat jako v konzoli GOAT, jako ten... GOAT mode, nebo jako jo. Nevím. Daj no, kdy. Tak to restartneme. Dobrý, nemusel se to pauzovat, on se nějak bugnul. Dobrý, už. Jedeme podle scénáře. Tak. Michal, řekni nám něco o sobě. Hmm. Co jsem hovoril? Jseš pěkný. Tak, další tady máme minový pole. Jenom abys viděl Michala, protože Michal to ještě nehrál, tak musíš držet CTRL, jakmile to vyskočí. Klidně můžeš jako chodit normálně, ale jakmile vyskočí, bude takový slow motion, tak potom musíš podržet CTRL, hele. CTRL? Aha. Asi jdeme bez Enixech. Tady máme zámek. Bum, bum. Už tam je, už tam není. Tak. Tady musíme si dát. Michal, musíme si dát bacha. Tady dáme bombu, OK. Jako připrav se, Michal. Ne, pojď sem blíž. Tyka. Slow motion, motherfuckers. Bam! Super. Bylo akční jako brambora s míkem. Dobrý. Tak tady bacha, tady budou bad guys. Super. Sem. Do šachty, Michale, do šachty. Jo, jestli se nám to povede, tak to bude hodně krátký videjko. Hlavně nesmí nikdo zás umřít, protože musíme tahat dva hostiče, teda stačí aspoň jeden. Na to, jakoby, bacha, tady je výtah. Okej, okay. Jsi tady. Rychle, skoč. Bacha, je tam jeden. Já přebiju, ještě ne... OK, to zkusím dát sám. Což nedám. Goodbye. KURVA! Jako, tentokrát to dáme bez chyb. Pokusíme se to dát bez chyb. Buď opatrný, hlavně nám tam neumři. Běž to otevřít.
tady počkám. I am fired up. Super, už nám to tady týpek otevřel. Enix je týpek, to je úplně bad guy. Oh yeah, that's beautiful. Oh yeah. Kurva. Bylo nechutný. Jdeme, to musí makat. Michal, pojď. jak se nese slečna. Nice. Tak teďka Cetrol, nezapomeňte kluci na ten Cetrol, máš to tady pohřbí. Yeah. To, kdyby klidně stál v týmině, tak mi to nebude vadit, protože prostě jenom Cetrol držet, že jo. Kurva! Michale! Ty jsi idiot, Michale. Co jsi to způsobil? Ale no tak. Tak Enix si musíme si teďka věřit, to dáme. Byl aspoň jeden z nás. Enix si pachá. Kurva! Cípni! Chlapče, tady ještě jeden týpek. Už není. Bacha. Blížil mému Enixáčku. Bacha, tam hodím flashbang, jo? Flashbang. Kurva! Sorry, já nechtěl Enixy, promiň. Díky. Zranil se mi můj anál. Kluci to nějak nekomentuj, kluci komentujte něco. Teďka musíme rychle skočit, nebo si zlomíme prdel. Rychle běž. Super. Bacha, tady napravo budou. Jde. Kamo. Super. Vem si healthy, ty máš málo healthy, já mám ještě 90. Kde je ten druhej? Poskok. Tak jo, mám otevřít už? Můžeš. Okay. Hlavně v klidu. Jsi všechno. Dobře ty. Enix jde pecky. Tak, teďka jsem zapomněl. Jo, trak. Jdeme, nech si mi to dáme, musíme si věřit. Jdeme... Cože? Ti šoferuješ, aha, dobře. Tak jo, no. Dám mi to nějak, jo, dobrý. Super. Tak, provoráme to. Jedeme, GTA style. Jedeme, tady je Minecraft. Taky probudáme strom, super, jedeme. Dobrý, další bouřečka, jestli já to musím nějak srovnat vrtulník, slyším, či co to je. A tady bacha. Tady jsou typkové. Kurva. Do piči! Jo, Enixy, ty to dáš, já ti věřím. Tak budeme svat za Enixy, koukejte, on má samý skin, protože má přestovku vítězství na kompetitivu. Dobrý, můžeš začít, když vezmeš jenom jednou, myslím, na vítězství. Pojď opatrný. Jo, rychle, běž. Jo, stačí jenom, když tam půjdeš, neboj se. A potom se drž co nejvíc zadu, aby tě nehitovali, myslím. To je lehká mapa celkem. Pokud byste chtěli více videí z takovýhle komunitních map, tak napište do komentářů. Bude, mě to celkem baví. Je to dobrý, to natáčet. Tam... Oh, shit. Já nechci buď opatrnej. A už seš ve vzduchu. Wow, hej, umíráš? Jo, dobrý. Super, dali jsme to. A zabili tě na poslední chvíli, vole. Dobrý,
Mějte se, užijte si zbytek vašeho dne, dejte like, koment, sdílejte, hlavně sdílejte a mějte se u příštího videa zase. Ahoj!